Ahojky děvčata, vítám vás u dnešního videa, kde se podíváme na doplnění gelové modeláže a budeme doplňovat fiber gelem. Pokud vás toto téma zajímá, posaďte se a jdeme na to! Takže jsme si sundali vlastně starou modeláž. Tato kamarádka chodí celkem pravidelně, chodí na doplnění každé tři týdny. A my jsme si vlastně sundali ty staré nechtíky, opracovali jsme si ten nechtík, zapilovali jsme si ten volný okraj a teď už nanášíme podkladovou bázi, kdy už máme upravené kůžičky, vlastně všechnu tady tu přípravu toho přírodního nechtu, už máme za sebou a nanášíme podkladovou bázi. Já nanáším podkladovou bázi pro Base, Power Pro Base od firmy Starnails, protože jsem s touto bází moc spokojená. Kamarádkám dost dobře drží na nechtíkách, je to vlastně taková spojka mezi přírodním nechtem a gelovou modeláží. Tato báze je právě pro namáhané nebo problematické nechty. Takže jsme nanesli tenkou vrstvičku této báze, kterou jsme vytvrdili v lampě. Vytvrzovala jsem tuto bázi 30 sekund, protože mám 80-vatovou lampu, která je kombinovaná UV-LED. Takže jsme vytvrdili 30 sekund, protože ta vrstvička byla opravdu velmi tenká. A teď už nanáším Fiber Gel od paní Evičky Plaché z Bioniles. Je to vlastně stavební gel, který obsahuje fiber vlákna, což jsou skelná vlákna, která jsou velmi drobně vlastně nasekaná v tomto gelu, takže jsou téměř neviditelná, že nejdou v tom gelu vidět, ale tento gel je díky těm skelným vláknům velmi pevný a odolný. Také samozřejmě dobře na těch nechtíkách drží a kamarádkám, kterým vlastně dělám nechtíky s tímto stavebním gelem, tak většinou ty nechtíky velmi dobře drží. Takže já jsem si vlastně tady tím tenkým štětcem napřed vlastně tak v tenké vrstvě orámovala celou plochu nechtu. Kdo se dívá na mé videa, tak vlastně ví, že to tak vždycky dělám, že vlastně na tu vytvrzenou bázi si dám jenom takovou malou kapku tohoto stavebního gelu, tak to si vlastně rozprostřu to malé množství toho gelu po celé ploše nechtu. Záměrně si na to beru tento tenký štěteček, protože se mi s ním velmi dobře pracuje. Mám s ním tu práci vlastně takovou přesnější, že neušpiním kamarádky od gelu a vlastně nanáším si přesněji nebo orámuju si přesněji vlastně tu plochu toho nechtu, nedotýkám se kůže, protože se mi s tím tenkým štětcem lépe pracuje. Poté už si naberu takovou tu kapku, gelu nebo takovou kuličku, chcete-li, kterou vlastně modeluji na tom nechtu o to líp se mi vlastně rozmodelovává tady ta kapka toho gelu, protože tím, že jsem si nanesla tu tenkou vrstvičku, tak ta kapička se krásně po té ploše nechtu rozleje a vlastně se mi tím, že je samovyrovnávací tento gel, tak se mi krásně vyrovná na tom nechtu a vlastně ten gel mi takto sám pomáhá s modelací a stavbou vlastně toho nechtu, tak jak by měla správně vypadat. Jak by měla správně vypadat? Měl by mít, správná modeláž by měla mít v jedné třetině přírodního nechtu vlastně apex, což je vlastně takový vyvýšený bod, říká se tomu také stresový bod, který nám drží oporu celé modeláže. Teď už jsem si vzala takovou tu pěnovou kostku, Uh, někdo používá buffer, někdo používá tady tu pěnovou kostku. Já mám samozřejmě jak buffery, což jsou pěnové pilníčky, nebo tady ty pěnové kostky a pracuju uh, různě uh, podle toho, prostě, co se mi dostane pod ruku. Zrovna jsem měla po ruce tady tu bílou kostku, uh, kterou si vlastně jenom uh, naruším uh, ten povrch toho gelu. Uh, je vlastně lépe vidět, když ta struktura toho nechtu je taková bílá, tak se mi lépe kontroluje ten povrch toho nechtu, jestli tam nemám nějaké nerovnosti, které bych musela zapravit pilníčkem, ale protože se mi zdálo, že jsem ten gel velmi hezky nanesla, že bych nemusela ani příliš vlastně pilovat, protože jsem tohoto stavebního gelu nanášela opravdu velmi malé množství, a takže jsem vlastně nebyla nucena brát ten pilníček a nějak moc upravovat tady tu modeláž. Takže jsem si vlastně jenom tím pěnovým pilníkem trošku zhrubila jako by ten stavební gel, abych si překontrolovala, zda tam nemám nějaké nerovnosti poté jsem si vlastně opláchla dezinfekcí, aby mi nezůstávaly na nechtu nějaké drobečky nebo prach z pilování. Kamarádka si vybrala tento vlastně barevný gel z nechtománie, kdy samozřejmě odkazy na výrobky, které jsem použila v tomto videu, vám nechám pod videem. Přesně si teďka nepamatuju ten odstín tohoto červeného gelu, ale určitě vám ho dám do popisu pod video kdy mám vlastně štětec na, práci s barevnými gely od firmy Aglia, protože se mi s tímto štětcem velmi dobře pracuje. Je vlastně krásně takový placatý, má přírodní vlas, který je opravdu velmi měkký a jemný a velmi dobře se mi s ním tyto barevné gely nanáší. Takže si nanesu velmi tenkou vrstvu tohoto barevného gelu a tím, jak je tento štětec krásně sploštilý a velmi dobře se mi s ním pracuje, tak se mi s ním i dobře dostává do těsné blízkosti vlastně ke kůžičce, kdy vlastně už nemusím ty detaily dotahování u kůžičky dotahovat tenkým štětečkem. S tímto štětcem se mi opravdu pracuje velmi dobře, zatím jsem neměla štětec, kterým by se mi až tak dobře pracovalo jako s tímto. Takže si vlastně nanesu na všechny prsty postupně. Velmi tenkou vrstvu tohoto barevného gelu a dávám tenkou vrstvu z jednoho prostého důvodu, aby mi tento gel netvořil nějaké mapky nebo nějaké nerovnosti na té ploše toho nechtu, abych neměla ty nechtíky e, nějaké hrbolaté a aby tam nebyly vidět příliš nějaké výrazné stopy po tom barevném gelu. Proto nanáším velmi tenké vrstvy. Vždycky si nanesu na vlastně čtyři prsty malíček, prsteníček, prostředníček a ukazováček a vytvrzuju. Paleček si dělám vždy zvlášť, i když nanáším velmi tenkou vrstvu barevného gelu, tak e, vždy palec vytvrzuju zvlášť. Protože se může stát, že mm, při tom nanášení může být ta vrstvička trošku větší. Stává se mi to často u gelaku, protože některé gelaky jsou takové řičí a může se stát, že kdyby se dala celá ruka do lampy, tak by nám ten gelak mohl stéct. Je to takový zvyk, kdy opravdu vytvrzujeme čtyři prsty a paleček zvlášť. Po dvou takto nanasených vrstvách jsme se s kamarádkou ještě domluvili, že pro zpestření, protože je léto, aby se nechtíky také krásně leskly, jsme nanesli ještě tento třpitkový gelak od firmy Star Nails. Je to vlastně takový průhledný uh, gelalak, který obsahuje jemné stříbrné třpytky. Takže to jenom pro zkrášlení uh, vlastně celkového vzhledu nechtíků. A na závěr už dávám uh, finální lesk Finish Extreme Glass, který mám taktéž od firmy Star Nails. Tento finální lesk určitě všichni znáte, ten, kdo sleduje moje videa, víte, že často používám tento finální lesk, se kterým jsem taktéž hodně spokojená, protože má vlastnosti tekutého skla, kdy krásně zabalí celou gelovou modeláž. Tím, jak je tvrdý a odolný, tak nechtíky vydrží 3 až 5 týdnů, krásně lesklé, a neoškrabe se a vydrží i namáhavou práci. Takže proto jsem si na něj hodně zvykla a velmi dobře se mi s ním pracuje. Opět jsme nanesli čtyři prstíky, vytvrzovali a paleček zvlášť. Po vytvrzení a schládnutí finálního gelu jsme setřeli výpotek, protože tento gel je výpotkový, a nanesli jsme závěrečný olejček z vůní malin, který jsme vmasírovali do okolí nechtu a promasážovali jsme takto vlastně kořen nechtu aby se nám krásně prokrvil. A to je ode mě pro dnešek všechno. Pokud se vám moje video líbilo, budu ráda za vaše sdílení, lajky a komentáře. Mějte se krásně a papa! Pa.